Spouštím hru Rainbow Islands v překladu Rainbow of Islands. Netuším, jak to vypadá, ale to se teďka dozvím. Oceán. To vždycky předznamenávalo na Amize aspoň špatnou hru, tak uvidíme. Tohle by neměla být teda špatná hra, jestli někdo nezmršil. Takže pro jedno nebo pro dva. Takže pro jedno. Pojďme na to. Aha, takže to je ta duhárna. Si můžu vybírat? Nemůžu. No tak to je normální Rainbow Islandák. Ježíš, já skáču obráceným tlačítkem. Tak, to bude horor. Bych si asi měl přenastavit. No tak tahle verze na NES teda, na rozdíl od nějaký jiný, vypadá dost chudě. To bude zlý. Já budu tady střílet skákáním. Třeba to jsem sežral nějakou hvězdu. Já můžu totiž takhle líst nahoru na ty duhy. Ale pak na ně můžu skočit a schodit je dolů a tím zabít ty nepřátele, kteří jsou pode mnou, pod tou duhou. No tady je problém v tom, že já když si přidám ty tlačítka, tak tohle je emulátor, myslím, že využitej na víc systémů. A pak budu mít ty tlačítka předělaný i na jiný systém. Sakra, já už musím rychle nahoru. No, dělej. No, dobrý, go. Spadne na hlavu bedna. Tohle můžu vyžrat. Já si chodím nějak strašně pomalu, se mi zdá. To nestihnu, že jo? Jsem dostih. Většinou to bývá tak jako jen tak tak. Tak tamhle dole vidím nějaký věci, ale když tam půjdu, tak mi spadne na hlavu tenhle ten... Ještě ke všemu mi to zmizí, než si to vemu. Takže já vylezu. Tohle ty housenky, už jde po mně. Počkat, tady jsou nějaký věci. Jo, hnízdo vypadlo a z toho lítají další nepřátelé. Jenže já vůbec nejsem akční, jak mám tyhle tlačítka takhle blbě. To budu muset předělat. To se jinak nedá. Co to dělá? Jak to, že chodím tak divně? Já z toho kloužu dolů asi. To ještě neotestoval pořádně, z té duhy. Jsem takhle na kraji, počkat. Jsem na kraji, no jo, a sklouznu z ní dolů. No, to docela komplikuje. Všechno. A počkám, až takhle dopadá, pak to smetu z jedné strany. A nestihnu to. Pak už to konečně nestihnu. Tak takhle jdu. Jsem zase stih. Nějaký hodný je to na mě. Tak teďka zežeru tady tu vajco. Jak to? Nějaký naváděcí pták, nebo co to bylo? Radši pryč, tamhle to radši brát nebudu, ty melouny. Tady je vidět, že je to hodně chudý teda. Ta duha je vůbec ze třech barev, taková neduhová, vybledlá. Jsou nějaký řetkvičky, to bych si mohl vzít. Ne, spadnu až na začátek, ne. Pane bože, znova. No tak tentokrát to nestihnu. To je mu takhle cikcák, to bude bezpečnější. No tam se mi objevily bonusy, že jo, já na ně nemůžu, protože už mám zpoždění. Taky jsem sejmul. Prčic, jak to mám dělat, abych se v tomhle systému otočil a šel na druhou stranu bez toho, ale mám dvojitý duhy, bez toho, abych spadnul. Asi nevím, jestli, ale já to ještě, já jsem to skoro stihnul, jak to jsem spát. No, teďka mi to vyskočilo nahoru, to bylo jasně vidět, že jsem tam, šel jsem spodem a portlo mě to nahoru na tu duhu a díky tomu jsem chcíp. Ale pták zase půjde po mně, já to vidím. Tak ta duha tam půl hodiny bliká a pak když se konečně rozhodnu, že na ní teda vlezu. Já jsem to stihl, akorát jsem se zabil normálně. Já jsem zvyklý teda na automatky, já jsem to nikdy moc nehrál tady tu hru.
Ale na automatech mám takový dojem, že když vlezu na duhu a dám jenom dolů, nemusím skákat. Takže schodím tu duhu dolů. Tady ne, tady musím skočit na tu duhu. Tady ještě nevím, jestli... Jo, jenom skočit, nemusím držet dolů. No, já vždycky takhle sklouznu, když se chci otočit. A pak už nenavážu v tom vylejzání. Koukám, že ty duhy padají i v tom případě, že já... Ne, že na ně skočím, ale že na ně spadnu. On je to takový divný. Já se nepomněl. Protože já... Stačí jenom, abych nalez na kraj té duhy a on hned automaticky už vyleze úplně až nahoru. Na prostřed, takže to ještě musím otestovat. Puste mě dál znova. Jak to mám potvrdit? Nějaký neviditelný potvrzování? No. AIDS. Dobrý, dobrý podpis. Vlastně to tady všude zdržuje, já už bych to odmáč všechno a hned hrál, ale nemůžu, protože musím tady prostě čekat. Takže já udělám duhu. A jenom nalezu a on hned doleze až do prostředka. Au. Teď zkouším, jak se to ovládá vůbec. No, teď mi všechno zmizelo. No, tak já možná... Jo, musím prostě dávat bacha, když se chci otočit. No, tak musím nejdřív popojit a pak... To je na zavraždění, tak se to stalo. Tak já nevím, teda. A nebo rychle se otočit a pak zmáčknout, což tady vylezu takhle nahoru, tak to úplně k ničemu nebude. Teď mi to popadá na hlavu ty duhy, ne, oni zmizejí. Tak hoďte mi tady tu zmrzlinu, pak já jdu, mi tam něco zůstane, a vím, že bych mohl počkat a pak to sežrat úplně všechno, ale... Tak bylo na schvál, že dole skákalo to skóre, ono skáče dole skóre. To asi není na schvál, ne, to bude nějaká chyba. Co mi nezdá, ježiš, oni lezou za mnou. Já jsem sežral osí hnízdo, nebo co to bylo? Vypadalo to tak, že spadne a z toho půjdou ty osy. A já jsem to dřív sežral, než to spadlo. Já tam nevylezu. A můžu jít taky bez dů. No jo, teď jsem ho nesežral. Asi bylo předtím zabitý nějak. A tak to bylo rychlý, můžu to odmačkat? Nemůžu. Já jsem se připojil, to jsem nechtěl. A můžu jít taky takhle ručně, ale sem nedoskočím. Což bude možná lepší chodit ručně. Takže jakmile si to usmyslím, že to budu dělat, proč se na mě naštvou vždycky? Tak se mi to přestane dařit, že tam nebudu moc vyskočit tak vysoko. Tak. G. Tamhle vpravo je G. Schválně, jestli jaký číslo bude v dalším levelu. Jestli to má nějaký význam určitě, jo. No, na začátku to psalo, při kolika skóre to dává další život, ale já jsem si to nepřečet. Jo, tak tady už mě nenalákáš na to vajco. Bez toho otočený, hele, to je jednička. Bez toho otočeného ovládání to zdá se nepůjde. No všechno mi to zmizí před zubákem, no. No, ještě vždycky skočím dolů, kdyby tady nebyl nějaký nový bonus, samozřejmě, že? 4 litry jsem za to dostal. To bylo zajímavé. Tady budou asi pěkný bonusy. No, tady za to dostanu 20, super. To je vejvar. Za tohle stovku a za to jsem dostal 4000. No, když se člověk vrátí... Aha, už vím, co znamená to G. Je to trojka jako třetí nějaká úroveň, třetí vejška, třetí podlaží. A pak je tam G jako cíl, cílový podlaží. No. No. Teďka začne přibývat voda, ta by mě pak dohnala a utopila. Mám takový pocit.
tohle požeru, no a teď půjdu dál a vůbec nevím, jestli jsou tady nějaký bossové. Což se asi nedozvím ani. No, jsem dělal přesně obráceně, já jsem chtěl skočit, ale pivo. Pivo chci? Jo, takový prachy. Tohle jaký chci? No, prdlajs. Tak tady jsem zase skončil, jak se mi zdá. Ne, nechci tam, nechci, chci pryč, pryč, jdou po mně. Uteču, tenhle pták se naštve. Flaštička, ta by mohla něco dát. Co to je? Rychlohás. Ježiš, to je tak, tak strašně dobrý a rychlý, že mě to zabije. Je, to je paráda. A sakra, boss, zrovna jsem o tom mluvil. Oprčic. Ježiš. Mě nějak přisál, nebo co? Nebo jsem zase automaticky šel na tu důl. Ten autochod je špatný. No, tady bude skákat, tak blb. No, to je pěkný teda, no. Jsem měl zůstat vlevo. Tady je blbý, že já polezu na ty duhy. Abych to měl na něj schodit. Ale přežiju tady. Přežiju. Já ho zabijím, aha. Já jsem myslel, že to na něj musím schodit ze zora. Že mu vypadalo, že mu to nic nedělá, ale teďka už vidím, že mu to něco dělá, ale musím ho trefit, stačí, že se dotkne. No tak tohle je jednoduchý, jsem našel taktiku na prvního bose. Bedinka, aha, ještě žiju. Jo, takový velký věci tamhle, to si sežeru. Korunu, dort, tady ta velká věc. 10 000 nebo 100 000, 100 litrů mi to dalo. Barány. Takže za 100 litrů myslím tam byl život. Něco takovýho. Jsem dal v dalším světě. Hele, mě to jde. Auta. Ježíš, oni mi na mě padají. Já myslel, že budu chodit normálně, jsem tam. To je zákon, ježíš. No, tenhle chodí normálně. Tenhle je poctivý. A už není. Porušuju předpisy. Co to je? To za stovku. Ten, půjdeš dolů? Ty nepůjdeš. Už vytahoval pásy, že jako pojede. Nechci, jdu pryč. Můžu vyskočit. A půjdu radši takhle nožně, tady nevylezu, že jo? Ježíš, vrtulník. Minule to byla osa, dneska je to vrtulník. A dělá to samý, taky se naštve. Ne, ne. Krucinál, zase propadnu až úplně dolů. Au! Já jsem nechal žít tank a dopadlo to takhle. Ne, takhle to asi nepůjde. Já si musím předělat to ovládání, to se nedá tohleto. Jestli se chci někam dostat, já se musím asi podívat tady do nastavení toho input. Tam není vidět samozřejmě. Hlavně, že menu tam je, ale tohle ne. Player one. Kontroler, standardní. Počkat nastavení. A máme tady... Máme tam bylo to otočeno. Preset. Ne, že bych si tam dal nějaký jedno normální a druhý otočený. VASD, to nechci. Nechci nic, tady si to ručně si to změním. Takže tady mám... X je B. Teda B je klávesa X, takže B bude C. A A bude X. Vymalováno. Tak. A teď už to snadno dohraju. No, takže teď zase musím čekat. Teď taky musím čekat, až začnou ty barvy blikat. Pak teprve to můžu odmáčknout teď. První bonus za 100 litrů, druhý bonus za 1 000 000. Jo. Jsou normální. Kam pak se asi dostanu? Já myslím, že do toho třetího bych to mohl dotáhnout. Já jsem nikdy nezabil ani prvního bose, já jsem se tak daleko asi... No, to bych asi kecal, ale nepamatuju si to vůbec. Ale rozhodně nenanesu, když už. Tak by to bylo... na hracích automatech. No, jenže teď už tady nenajdu ten obří bonus. Byl naštvaný. Tak jsem ho zabil. 4 litry.
vypadá dobře. No, já jsem to minul. Všechno mi mizí. Tam taky mohlo zůstat, ne? Zabít. Co to tam lítá? Nevím, co to bylo. Vypadalo to jak nějaká divná larva. Znášelo se to tam ve vzduchu. No, takže teď už by mi to mělo jít líp. Protože mám správně tlačítka. Tak, mi to spadne na hlavu, já jdu žrát. Počkám si na banány, schválně si to stihnu teď. Dobrý, hodný. Tohle už hodný nebylo, že mě postaví přímo před housinku. A tady hraju na body, to je špatný. Hle, nedá mi to něco. No, jsem myslel, že mi to dá nějaký bonus. Ono. Jo, dalo, rychloház. Tady ty hvězdičky. Asi mi k něčemu jsou. Nebo jenom se rozstřelej a ty střepiny zabijou nepřátelé. Tak. No tohle to je ale hrozný, že já nemůžu schodit tu duhu, když dám dolů. Na to jsem zvyklej. Pivo mi sem přilítlo pod nos. Tak, banány a jdu. 500, 500, tady je všechno za 500. Ptáka zabiju, parchanta. Druhýho taky. Teď se tady určitě něco objeví. A nebo musím posunout obraz nahoru. A pak spadnout. A nebo vůbec nic. A on dvojáky. Jo, to bylo zase nějaká flaška, že jo? A ještě na to přijdu. No, takhle to i tam nalejza. Já chci jít pod tu duhu a nemůžu. Se ptá, on se naštve. Už je naštvaný. Tak ho sejmu. A teď mi to tam nevylezlo, protože jsem byl moc daleko. A radši takhle. Bude lepší, bezpečnější. Tam nějaký malej pavouk. Ale už je naštvaný. Aspoň naváděcí to vypadá. Tak. Ježi, zase tohleto. Já jdu radši pryč. Tak, žádný vosí hnízdo tady nebude. A teď ještě tohleto a pak bude boss, nebo jak to bylo? Myslím, že jo. Banány. Vždycky to hází stejný pořadí věcí. Tak, kolo 4. Aha, no a tohle už vypadá úplně jinak, tohle. Ale je to furt jsou to zvířata. V tom dalším levelu to byly. Čekaj, to ještě musím. Já na to totiž tady nemůžu vyskočit. Díky tomu, že to schodím dolů. V dalším levelu to byla vojenská technika. Takže já tady na to. Jo, to jsou hezký věci. Dejte mi to. Jo, jsem se nažral. Nějaká moucha kolem mě lítá, to je hodná, ale. Sejmula nepřítele. No. Dorty. Tady jaký něco se objevilo, abych se taky mohl vzít. Já nechci, spadněte, tak. Pivo za 4 litry. Ale pivo není vždycky za 4 litry, nebo já ne. Bych řekl, že ne. No, už musím rychle nahoru. Teď se mi povedlo se otočit. Tak, aha, já dojdu až k tomu bossovi. Rychle. Tak. Tady to budu solit. A on neví, co má dělat. A nemusím solit, stačí jednou zmáčknout, když je dole. A je to úplně jednoduchý, no. Akorát toho druhého se bojím. Tamhle je velký, ten chci, diamant. 100 litrů. Tady to asi nestínu všechno vyžrát, když tak pomalu padám. Tady to bude. No, pivo za 5 kilo tentokrát. Tak druhý level, tanky. No teda z tohohle obrázku to moc poznat není, co to bude za téma. Takže uvidíme. Tyhle ty sejmu, já mám pořád ten bonus, tak to je dobrý. Radši ho zabiju, nebo mě se oddělá. Ježiši Maria! Oni se tam objevou znova.
štvaný tank, už to někdy někdo viděl. No, já tam radši nechám, nebo to dopadne špatně. Teď se naštvou vrtulníky. Teď jsem trošku riskoval, ale věřil jsem si. Hvězdička by měla odprásknout, tak trošku. Tady dole jsou nějaký prachy. Za 40 korun, dobrý, jo. Tady taky. Za 1000. Nějak rychle mi to mizí. Pod nohama. A teď tamhle ta duha vzadu, tam zůstane dlouho. Tak, bude padat zase banán. Tady vypadá, že možná ne. Nebo jo. Jo, zase je to stejný. Stejná nadílka. Já mám 200 litrů, zajímavý. No, jako dát mi pod nohy tank, který střílí rovně, to není úplně nejlepší. Co je tohle za černý hvězdy? Doufám, že nejdou proti mně, ale asi půjdou. Já to střílí, tamhle to dělo, sakra. Já se toho bojím. Rychle pryč, pryč, pryč. Nechci, aby mě to zabilo, tohle si ale vemu peníze. Na tisícovku, škoda času. Boty, stal jsem boty. Asi rychlý chození, nestíhám to otestovat. Rychle pryč, pivo si cestou vemu. Zas to rychle mizí. Proč? Schoďte to, tak. Počkám na banány a jdu. Divná grafika teda, teda paleta těch barev teďka, zelený banány po mně hoděj. Tady jsem šel nějaká už úplně mimo z obrazu trochu. Nebudu to žrát, já vím, že oni mě chtějí jenom nalákat, dá mi to prdlajs a tyhle mě pak zabijou. Ne, tak tyhle střílej bomby, tak já nevím, co byly ty hvězdičky. Ale zkoušet to nechci, kruci, co to je za rybu? Ono mě to zabilo, když jsem tomu uhnul a pak se do toho vrátil. No tak teď jsem v horší situaci. 6 a 6 litrů. Ty parchantská rybo. Tak to ne, teda. Kolik mám životu? Málo. Co s tím budu dělat, tady s tou rybou, musím tudy. Tak. To nalejzání je špatné, to se mi nelíbí. A nejhorší je to, že já můžu spadnout úplně dolů. Já s tímhle se tady nebudu zabývat, co to tamhle je. Nějaká divná věc. A i prozkoumám tohleto. Ježíš, to je nepřítel. Vždycky, když... No stejně moje chyba, že jo. Když nevím, co to je, tak to nemám sbírat, ale mám to nejdřív zkusit zastřelit. Neměl být level 3 teprve? Podlaží 3, nebo co to je? Neměl by tady být už konec? Jestli takhle budou dlouhý levely tady, co teprve potom někde u konce. Ani čas tady nemám vidět, ale ten čas tam je. No. Banány, dejte sem. Čekám na ně. A tamhle dole je nějaký diamant. Nevím, co to znamená, to jsem si všiml teď. Vlevo je duha, to je život. A nevím, jestli to znamená, když je tam jedna duha, jestli to je už tenhle život, anebo ještě jednou můžu umřít. A radši budu počítat s tou horší variantou. Vyhynu. Vůbec neskáču, když už mám... No, zničil jsem to. Radši k tomu nepůjdu. No tak k tomu půjdu. Diamantík. Fuj, bylo to na mě hodný, že mi to dovolilo voholit plešku bez umření. Radši změním směr. Tam si jel vrtulník. Naštěstí oni asi nemůžou mezi ty patra. Je dobře. Už mám zase dvojáky, ale to mě trošku zpomaluje. Boss a sakra. T-
Ten bude lehký. Nemusím na něj... Ježiš, on jde dolů. Tak to ne. To jsme si nedomluvili. On bude klesat. On zase klesne teď, hele. A sakra. To není dobrý, to není dobrý. To není dobrý. On chcíp. Jsem na něj schodil tu duhu, že by mu to bralo víc. Ale počkat, žrát potřebuji. To jsem nečekal. Vypadalo, že bude nebezpečnější a nebezpečnější. Konec to vyšlo, no, já jsem stejně skočil, to bych zase propadl těma duhama. Monsterland Island. Aha. Tohle jsou monstra, jsou nějaký zombíci. Pryč, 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 pryč. Pryč. On střelil do jedné strany. A ono, než se to tam vykreslí, jak to má ty dva oblouky, tak jsem v tu chvíli nemohl střílet. Takže upgrade mě zabil. Kolik jsem nahrál. $395,000. Kolo 9. Ale bohužel necítím v kostech, že by se to mělo nějak lepšit, protože tam je komplikace to hraní, tam komplikuje vlastně ten systém celý. Insect Island, takže tohle jsou brouci. Broučí ostrov. On leze ke mně na mojí duhu, no je to normální tohleto. Že ho to zabije takhle úplně nespravedlivě, že ho na dálku, to bych si stěžoval bejt jim. Asi jaký vemu, sice to je asi jenom na zabití všech okolo, ale když už to tam je. No tady se vznáší tenhle, ten tak ho rovnou zabiju. Bota, já si můžu brát ty věci i že je... No, počkat. Jak to, že teď si je nemůžu brát? Pivo musím? Normálně? A já ho ani, jak to, že ho neseberu? Co je? Co se tady dělo divného? Nemohl jsem sbírat věci. Ale ten bonus jsem právě sebral tím, že jsem střelil duhu. A ta duha ho sebrala. A když jsem chtěl sebrat pivo, ale počkat teď, já to nakreslím okolo. No dobrý, no. Má zase chytrá věc. Potřebuji sestřelit tady tu věc. No, jde to. Předtím jsem měl nějaký nežraní. Jo, teďka mám zase power up. Aha. Takže... Ty diamanty dole nad highscorem, to je, že mám nějaký power up. Teďka mám růžový. Nevím, co to je. Teďka mám... Hnědo... divnej. To je rychlohas. A taky rychlospad. Moc dlouho tam ta duha nevydrží, ale můžu jí házet rychle. No. To by mě nezabilo v tom levelu, jak jsem chcípnul kvůli těm dvojitým. No, takže ten hnědej, to je rychlohas. Ten růžovej, to nevím. Možná rychlejší chození, nebo možná větší skákání. No, pak tam ještě ten dvojitej. Ne, ten mě zabije. Ptáci blbí. Tak, no, já tam zase spadnu. Přesně před čumákem mi to zmizí. A já nehraju na body. Skákání je takový divný. Protože já můžu skákat normálně, do jaký strany chci. Ale když skočím nahoru a chci dát doprava, tak ono to doprava zareaguje až teprve, když padám dolů. A když letím nahoru, tak ne, tak to skáče rovně. Následně předvedu, až tamhle se někdo vyklube, zabije mě.
abych měl klid. Ne, nemám tady klid. No. Hm, tak to je blbý. Tak tady nic předvádět nebudu, tady předvedu smrt. No, to je taky zajímavá věc. To málo kdo umí. Nahoru, nahoru, nahoru. Hurá, žiju. No, takže skočím a dám doprava. No. A nahoru to jede pořád rovně. Až teprve, když začnu padat dolů, tak teprve zahne tam, kam dávám šipku. Já jsem to přežil. Nějakým záhadným způsobem. Radši to vemu tudy. Rychlo. Pryč od nich. Ne, ne, ne. Pryč od tohohle taky. Já mám rád tyhle lítací věci. Ale piva, to bych si mohl vzít. Kašlu na ně, no tak si je vemu. Máme připravená nějaká bosa, nebo co to je. Pryč, pryč. No to chození z té duhy zleva zprava, to je horší. Mám takový dojem, že mi to... Ne. Ne, že mi to samo nahoru duhy. No, tak tady ho umlátím. Jednoduchý. Tak ten druhý boss je taky jednoduchý, se mi zdál. I když jsem myslel, že má nějak moc velkou životnost. Nevím, jestli to schazování duch mu ubere víc, anebo jestli se mu normálně doklepal. Přijde těžší to ta samotná hra. Jo, aha, já jsem se tady připravoval na normální bonus. On je tady bonus, tenhle ten vyhazovací. Jo, ono stačí držet. Nestačí to i normálně náhodou. Teď jsou dvou mačkám. Co to je? Kombat. Bojovej ostrov. No, tak takhle se jde krásně nahoru. Stačí držet. A on neuklouzne. No, tady jsou vrtulníci, ale ty nejsou moc dobrý. Tak, a to můžu asi jet. Jak to, že uklouz? Jsem dobře nastartoval. Tak tohle jsem risknul. Já jsem myslel, že to bude v pohodě. A nakonec to bylo nebezpečné. No, tak to jsem byl rekordně rychle nahoře teda. Dejte mi banány a já jdu. Pivo, dobrý. No, banány zelený, tak. Tebe sejmu, nebo tě nesejmu, nechám tě tam. Tak jo, tak tě sejmu. A stejně někdy mu to uklouzne. Musím se dostat prostě do nějakého takového speciálního rytmu, kde to prostě leze. No, teď to zase spadlo, jak to? No. Musím mít nějaký správný rytmus. Což se mi nedaří. Doprčic, Ježíši Kriste, já spadnu až dolů. Hm, tak jsem se radoval zbytečně. Já nevím, jak se dostat do toho rytmu. No, k vrtulníkům jsem se dostal. Málo mě to stálo život. Nějakou haluzí jsem to přežil. Uf. To pomalý padání je taky docela divný, protože já pak nestihnu zahnout na tu plošinku, kde bych se mohl zachytit a padám o dvě patra níž, než bych chtěl. Tak, kolo 7, jdeme nahoru. Ano, chytil jsem to dobře. Sice myslím, že to nějak pokulhává, ale hlavně, že jsem zabil tady tu rybu. Musím chytit rytmus špatně. Špatně, sakra, co když ten rytmus nechytím? Mě to zabije. Dojde čas, no to ještě půjdu níž, no. Teď jsem ho chytil, aby se tam objevila ryba, ano, přesně. Ani nemám se na ten rytmus vykašlat. Asi jo, asi se na něj vykašlu. Ale já nechci, když ono to jde tak snadno. Je. No, to bylo nebezpečný. Jdu nahoru, normálně tam jdi. Tady to nejde, musím takhle, tak. Normálně nahoru.
Zabij ho, stej machve. Bota, dostal jsem rychlost. A už tady mám uhryovat. Jak to, že tam nevylez? Teď jsem se odvážil jít takhle blbě. Super, takže já tam nemůžu jít. Tak to je paráda. Ta štění si spadneme, dobře. No. Už nic nevidím ani. To ovládání je blbý. To musím teda přiznat. Krstu vodu bych se taky mohl trošku vidět, aby tam měl nějakou šanci, když už se tam dostanu. Mí mi zůstali power-up, jo. Nezůstali. Mám pomalu has, ale mám dva. Tak já nevím, dole mám ten hnědej power-up, který má být rychlo has. Já ho nemám. No, kdybych udělal takhle tohle normální taktiku, tak jsem tady úplně v pohodě. Já tam chci líst hrozně rychle, protože to bylo tak krásný. No, kvůli tomu jsem umřel. Samozřejmě poslední život značí ten, co mám aktuálně, takže pak už žádný nemám. Mám ještě tři, no. Já jsem to naštívný. No a teď mi to hází samo. Ale pomalu. Když držím. Bota. A tohle je bezpečnější. Vypadá to, že je to bezpečnější. Značí vám, to chcípne. Takže počkám až to... Ne, ten dvojtej nechci. Tak já nevím teda, co znamenají ty diamanty. To asi nebudou power-upy. To asi bude nějaký bonus, až když seberu všechny diamanty, tak dostanu třeba život, protože já mám power-up. A prd. Jak to, že jsem propadl? No tak tohle bylo ale podvod, normální. Regulérní, pravý podvod. Tam vůbec nebyla díra, já se tím propadnu dolů a ještě na hlavu tomu idiotovi, který už tam dávno neměl být. No, tak, pomalinku, tady bude asi nějaký vrtulník, jako vždy dokonce dva. Tady jsou boty a zatím je diamant, který mi zmizel. No a tady jsem si zase vzal tenhle ten bonus. A tady se zrovna hodí u tohohle bose. A pak mi dostane život. Jo, ono to přizabije víckrát, se zdá. Teď jsem ho přizabil ještě schozením duhy. No, přizabije ho to dvakrát. Tak to je fajn. To jsem udělal moc brzo. Že bych možná mohl zůstat tady a neutíkat dolů. Ale radši jsem zdrhnul, kdyby náhodou změnil směr střílení. A si to pozbírám jenom tady dole. Nahoře není nic moc. Navíc by mi trvalo moc dlouho tam vylíst. No dobře, tak jsem to stejně nestihl. Takže zase ty monstra. Takže teďka musím dát bacha, protože mám dvojitej hod. A to je pro mě nebezpečný. Tak, hezky dozad. No to je ta duha blbá. No už, mám vlastně jednoduchý, takže v pohodě. To je nebezpečný to, že člověk občas nepočítá s tím, že ta duha ho vynese nahoru do těch nepřátel. A vy jste sotva vylezli a už jste naštvaný? Jste normální? No, máte za to. Co je se tohle? Ty skákající šašci. Nemám rád lítací věci. A už mám zase dvojku. Rychle sejmout. Tenhle mi skočí na hlavu, to vím. Tak. A už jsou tady zase tyhle ty. No, tak pojďte. Zabít. Tak. Máme rychlomys.
a nechci rychlo mys. Stihnu ani. No, to nějak mizí nějak divně rychle. Ježišimaria. A jenom když jich hodím hodně, tak to začne rychle mizet. Když házím málo, tak to nemizí. Já potřebuji rychle pryč. Up. Tam byly nějaký věci. Tři flašky vedle sebe a zmizly. No, tak to bylo jen tak. A jsou ty banány. Tak. A teď budu někde, kde jsem ještě nebyl, ne? No jo, 10. Všichni rychle vyvraždit. Tak. Nechci ty bonusy. Proč je furt žeru? A potřebuji rychle nahoru a dát si šanci, že budu mít víc času, když náhodou spadnu. Padání dolů. Když skáču nahoru. Co to je? Ježišmarja, fuj. Tak tohle bylo jen tak. Když skáču nahoru, tak normálně. Dobrý, no. Idiot, který je daleko. No, ještě mi zobě úplně, no. Když skáču nahoru a jdu šikmo, tak je to v pohodě. Ale když, jako ta rychlost toho pohybu šikmo. Ale když padám dolů, tak rychlost toho pohybu šikmo je hrozně pomalá. Což mi to zase kazí všechno, protože když já někam skáču, tak počítám s tím, že dolů budu padat stejně rychle šikmo. Takže teď už jsem se naučil, že ten samohas není úplně nejlepší věc. Musím na to stejně opatrně. Bosové zatím nejsou problém, takže ten třetí level bych mohl dát. Jasně, vles mi na moji duhu. Jsou dneska housenky. To si nebudu brát, stejně to tady na prd. Proč si to nevemu tohle? Když už v tom jsem. No, tohle je se ta divná kukla nebo co. Tady je bota. No, jsem chtěl skočit doleva, že jo, jenže jak jsem říkal. Skočím a cestou nahoru držím doleva, ale on ne, on skáče rovně. Až když bych padal, tak bych do toho leva šel. Ale to už jsem byl moc vysoko, že jo. No, takže druhý level, to je sakra. No, když se asi dostanu tak daleko, bude ještě doba. Ježíš, už mám zase dvoják. Jako dobrý, že to ty nepřátelé zabijí dál, když jsou, hele, tamhle diamant, ten chci. Je černý. Jestli mi to za to dá, já to asi nezjistím teda, že bych pozbíral všechny, protože oni mi pak zmizeli nějak. Nevím proč. A nebo že to bylo vosí hnízdo, kdybych to viděl. Jsem se díval, kdy mi to spadne pod zadkem. Tak bych na to nelez, jenom bych prostě vystřelil. Nevím, o čem jsem mluvil. No tak já zase jsem chcíp. Padni. Žlutý banány si aspoň vemu. No, jsou taky nějaký takový do hnědá, ale dobrý. No jsem to nedožral. Tak a sejmout. No, co zase tyhle ty osy. Chtěl jsem říct. Nechtěl. Ale tohle už mám. Že je dobrý, že ty nepřátelé to zabijí docela. Jo, už vím. Když mám ten dvojitej. Je samozřejmě, že je to zabíjí na větší dálku. Když to dosahuje dál. Ale i když mám jednoduchý, takže ono je to zabije dost daleko od té duhy. Takže je to na mě hodný. Že tam ani ta duha nedošáhla, ale ono to stejně zabije. No, je to nějaký
vlastní brouci všude. Ale hnědej a růžový. No, ty barvy jsou tady trošku splašený. A už zase mi dochází čas, tady si vemu flašku. Máme rychlo. Rychlo has. Mě zajímalo, kdybych si stoupnul nad tu bednu, jak to tam vylítává, jestli by mi to lítalo rovnou do huby. Musím vyzkoušet. Jen tak jsem to stihl sníst. No, tady to skákání, to mi dělá problém. No. Všechny zabít, tak. Chtěl jsem vás nechat žít, ale sami jste si o to řekli. Jo, on trojitý. Jenže na to asi... No, hodím druhý a už to začíná mizet. Že na to nestačí paměť nebo něco. Určitě, trojitý, tyho druhý. Jsem ani nevěděl, že jde. Tak to bude zase moje smrt. Zajistí mi to smrt, to je jasný. Uj, to jenom zkoušej. Chcipni. Tohle nemůže nikdo uniknout. Musím takticky, pomalu, tak. Rychle k sobě. Možná by to šlo i napravo, ale radši to nebudu pokoušet. Tak, poslední jedna rána, je tu hej. Já mám 4 diamanty, takže ještě asi tak podle těch mezer tak 3. Nekoukat na mezery a žrát. Tady to lítá nějak moc nad tou bednou, tady by mi to asi nevyšlo. To musím vyzkoušet u normálního levelu vlíst nad bednu. Takže kombat, tady budou zase ty ryby, že jo, bombardovací, nebo co to je. To určitě ryby nejsou. Každopádně nejhorší jsou asi ty tanky, protože střílejí takhle do strany. No, teď to myslím bylo vidět, že vůbec ten tank to nemohlo zasáhnout v životě, že to tam nedošáhlo. A přes toho to sejmulo. A když se tam objeví nějaký ten bonus, třeba tato flaška, teď jsem si ji vzal, ale když se tam objevilo před chvílí, no hele, já nemám zase ty diamanty. To mám sebrat jako jenom v jednom levelu. Jsou zbláznili, ne? Flaštička. Počkat, teďka musím tady vytvořit tohle. Ono mi to ale zmizí. No to nejde, já to nežeru, když nad tom stojím. To je škoda, takovou taktiku jsem vymyslel. O něčem jsem mluvil, jo, že ty bonusy, co se tam objeví, jako třeba ta rychlá noha, ta bota, tak ty se zase rychle zmizejí. Hele, fialový diamant, jsem ještě neměl. Nebo jsem aspoň nevěděl, že ho mám dřív, jestli jsem ho měl. Ten tank pojede dolů nebo nepojede? Já to radši nebudu zjišťovat. Půjdu hezky tudy, nechám se tady zastřelit od něj. Teď mu spadnu na hlavu a zabiju se. Ty 3 duhy jsou sice super, ale blbý je zase to, že oni, jak je jich tam hodně, tak zkrátka rychle mizej. Hodím jenom takhle 2 řádky a už to začíná mizet. Ale zase můžu beztrestně takhle chodit šikmo, protože jsou to vlastně 3 vlny, kdybych jednu přelez, tak se nic neděje a chytne mě ta druhá. Snad teda si myslím. Takže za jeden ten svět, nebo ten ostrov, musím nazbírat všechny diamanty, to se mi asi nepodaří teda. To jsem zabil tak rychle, že ani nevěděl, či je. Ježišmarja, už je to tady zas. To ničí. Teď ho dostanu. Mám pořádný arzenál, no já na to nemůžu skočit. Já na to musím prostě jenom nalíst. A když jsem v takové pozici, že na to nemůžu nalíst, tak mám smůlu.
vesele líst. Tady s tím trojitým se mi zdá, že to lezení, takhle šikmo, bez nějakých problémů funguje. Akorát to otáčení je horší, jo. Jak to, že jsem nešel na tu plošinku? Tu jsem, zabiju ho. Tak. Ježiši. Tak. A je to. No, tady byl diamant. Jsem asi musel sebrat hlavou. Já jak lezu nahoru, tak se mi zdá, že všechny bonusy tady z té horní příčky zmizej. Tak čekáme na banány. Fronta na banány je tady. Osmička, to je ještě furt málo. Já jsem začal takhle blbě s prostředka, mám začít z kraje. Aha, tak teďka jsem spad. Furt se mi zdá, že to funguje, tohle chození. Dobře, docela, teď už ne, no, jen co to řeknu, tak už to nefunguje. To navazování. Že jenom držím a on jde. A když tady je zase tohleto. Hodinu jsem tady vyplýtval, no, on tam nenaleze, tento, no, ne. Tak teď už to asi nefunguje, tak se na to nesmím spoléhat. Tak hezky to fungovalo. Ježiši Kriste, tady prostě jak dlouho držím, tak... Ne, já tam prostě nevyskočím. Dobře žil. Tam v pasti. Cípni. No, já jsem ve třetím a mám být, já nevím kde. On už je tady voda. Tak musím pomalu. Když už je tady voda, tak musím pomalu. No, to je logika. Super. Spad sem, to se vždycky počítá. Ah, jsem tu. Žiju. Já to zkusím teda teďka tady, odsaď. Jsem mi nechtěl chodit takovou dálku. Tak. Ještě jsem netrefil. Je dosah jako blázen. Nebudu blbnout. Stačí dvakrát ho trefit. Ježiši, to skákání, že nemůžu prostě šikmo nahoru skočit. No, tak teď jsem ho trefil jenom jednou. Úplně špatný. Tak. A to se smahlo. Tak naval 100 litrů, že jo? Mám 250. 350. No, tady už jsou drobný. Banány jsem tam tentokrát nechal. A nenechal. Tak, monstrové. Monstra. Taky skloňování monstrové. Takže monstra tady vymlátím. Ten hnusný medvěd, co na mě skočil, nebo co to bylo. Jo. Ty se hned naštveš, tak ti hned radši oddělám. Máš pokoj. Hrobeček, co dělaj? Kde se tady vzali? Radši pryč. Nemusím úplně všechny zabíjet. Já mám dost starostí s tím jenom tady chodit. Pivo taky nechci. On je naváděcí. No, tak. Ne. Dobrý, žiju. No, samozřejmě. To je trápeň. Ty idioti skočili až za mnou nahoru. Jsem ho takhle haluzně sejmul. No, teď bylo krásně vidět, jak ho to zabilo, přitom byl úplně ještě o 5 metrů dál. To asi vůbec nezlobím, tohle nestihnu vzít, protože to je bonus a ten hned mizí. Pomalinku. Tady jsem nevěděl, jestli on tam naleze. Já se tam neto. On tam prostě do té skulinky nezaleze. Tady do toho, tak jak jsem teďka, tak tam nezaleze, když padá. Takže jsem zase prohrál.
se nedá. Navíc lezu tady k těm idiotům, který mě nezabili nějakým zázrakem. A ježiš, zase tyhle ty skokaní, já je nesnáším. No, tak ještě mi to hází duhy na druhou stranu, když dávám doprava, no. Jestli mě to napojí s tou vodou, tak nevím, no. Napojí mě to tady s těma mouchama. Vždycky musím otočit, malinko skočit. Vůbec zrovna se rozhodl, že půjde dolů. No, co tady s tím? Ty idioti jdou až krzem. No tak to jsou jeden podvod za druhým, tohleto. Šašprlík tam skáče. A netopér letí klidně skrz zeď. Já se k tomu třetímu nedostanu, ale já se k němu dostanu. Co jsem udělal za chyby? Já nevím. Přijde, že ta hra je zlá. Takže trojku ještě. Chci vidět aspoň tu čtyřku. Já se pak můžu připojit, no, ale nevím, jestli to má nějaký smysl. Asi to pak zkusím, no. Už vím, hlavní zápor na téhle hře, to je ovládání, který tam úmyslně udělali takový. Takže to je první level. Nemám ani jeden diamant, protože jsem to prolít jak blázen, rychle, že jo. To je jedna věc, ale druhá věc je, že já tady nikde nevidím čas, takže si to nemůžu nějak rozvrhnout. No, zase nějakou flašku, takže mám dvojitý. Jsem úplně jako dobrý, no. Minule, teď jsem vlastně umřel a měl jsem jednoduchý střely, takže no, mi to stejně nehodilo. Tu střelu na tu stranu, kam jsem chtěl. No, tady pořád vidět, že já, když skáču nahoru a padám z toho skoku, je to normální rychlost, ale když padám sám, tak mi přijde, že je to hrozně pomalý. Takhle padám dolů krásně rychle. No, ale když padám bez toho, abych skočil, tak tam plachtím půl hodiny, což jako ono je to asi kvůli tomu, abych dokázal někam zahnout a nespat až úplně dolů. Jenže tak to nefunguje. Jak pomalu plachtím a pomalu se to posouvá do stran, tak právě díky tomu doplachtím až dolů. Tam je byla flaška. Doplachtím až dolů, protože nikam nestihnu zareagovat, zahnout na nějakou plošinku, kam chci přistát. A víc se do těch malých nedostanu. Já půjdu ručně, nebo nožně, takhle. No, tady nevím, jestli bych vyskočil. Tady určitě nevyskočím. Musím to kombinovat, nemůžu chodit furt po ruhách. Bych tam nikdy nedolez. A nebo naopak bych tam dolez rychlejš, no. A je to jak kdy, jak kdo to umí. No, tohle skákání rovně nahoru, to je strašný. To chcíplo. Ne, já jsem tam vyskočil, no. Já už jsem viděl tady, že padám dolů, možná mám nějaký vyšší skákání. Lepší je to pojistit. No, už tam byl zelený diamant, který okamžitě zmizí. No, vlastně, no, tak teďka já ani nevidím, kam padám, že jo? To je jedna věc. No, protože tady je podlaha až tady nahoře, ne? Tamhle, jak je to? Jak jsou ty šutry? Tak hoďte po mně banány a já mažu. Ještě žiju. Nejhorší nepřítel je tady všechno, co lítá, bych řekl. To hraju nějak blbě, se mi zdá.
S tím se nedá s tím padáním vůbec nikam zahnout. Ještě ten respawn těch nepřátel, to je úplně nejhorší věc, co může být. Člověk to tam vymlátí, pak se tam dostane a jsou tam znova. A ještě ho zabijou. Dobře, no. Tak oni mají ty větší kolize i pro mě, nejenom pro tu duhu, abych je zabil. No, tak aspoň mám rychlejší házení duch. Mně už tady zase dělám blbosti. Samochod tady zkouším. Nějaký bonus? Je, zase dvojitej. Mě zajímalo, jestli na ten dvojitej stačí si ho zít dvakrát, abych měl trojitej. No, to nemůžu popolíst kousek, musím prostě vždycky nastřed té duhy. To doleze samo. A tohle je zase dobrý, že ho to praští dvakrát, když to takhle projede. A to hodím jednou, ale ono to hodí vlastně dvě duhy. A když ho ten průjezd zabije, nebo trefí dvakrát, tak ho to trefí dvakrát. Za moje jedno zmáčknutí. Tady si mám 100 000 a tady ty drobný, nevím teda, jestli má smysl. Navíc je nestihnu. To už nedám, protože plachtí jak nevím co. Takže kombat. Tady půjdou zase ty ryby. Co nejsou ryby? Dobrý, no. Tohle bylo taky dobrý. Že ten tank vyjíždí pásama úplně mimo, to je taky super. Nebudu ho zabíjet, protože on se tam stejně znovu objeví. Tam nejde, tam je vrtulník. Než se dostanu sem, tak bude i tady. Takže si vůbec nepomůžu. Musím nějak strategicky na to. Já mám trojky. Tak když jsem na to začal jít strategicky, tak je konec. 3 životy. To znamená, že můžu dvakrát umřít. Takže zase takticky. Ne pořád skákat, ne pořád házet duhy, ale hodit duhu, popolíst, skočit, když je potřeba. Tohle není dobrý. Uf, holil mi plešku. Jenom skočit rovně nahoru a čekat na smrt. Vylezu tam, nevylezu. Takhle jsem skočil šikmo, zázrak. To asi když skočím rovnou šikmo, a když skočím jenom nahoru a pak dám milisekundu potom, co jsem skočil nahoru, a pak dám šikmo, tak už to nejde. Já si spletu tlačítko. Nebo mám duhu moc vysoko, chci na ní jenom poskočit, tak to taky nejde, že jo? Protože jí schodím hned dolů, takže si schodím podlahu pod sebou. Tam radši skákat nebudu, no, tak jsem tam hezky neskočil, protože jsem se bál, že na to nenalezu. Tak jsem radši spad, protože na tom prostředku té duhy ještě můžu udělat tak milimetrový krok na každou stranu. Já jsem udělal 2 mm, no a to bylo horší. Teď mám nějakou rychlost, to vidím, že tady svištím rychle. Proč se mi tam ty power-upy někdy neukazují, abych věděl, co mám? To bylo odvážné. Byla spíš neznalost než odvážnost. No, tady bude ryba. Já ji cítím. Tady není. A je tady, no, já to věděl. Ještě se naštve, ani nemá proč. Zabít, vyskočit, no, teď tady začne tady ta hrůza. No, no, mi to nezabilo. No, jasně, tak ji zabiju teď. No. Dobrý. Myslel, že nemůžu.
že sem vylezu, no, že tam vylezu, tak se nemůžu otočit, to je právě ten problém. Jsem si dovolil skočit šikmo, to je mistrovský kousek tady, skočit šikmo nahoru. Uf, to přežil. Padněte. Tak. Já jsem nedával, ale mám rychlost, takže to vyžeru. Pohodě. Tak. Bohužel nevím, asi když umřu, tak už tu rychlost mít nebudu. Zabít, naštvi se a zabiju tě. Tak. Tohle bude horší. Tak jsem tam žádnou taktiku nevymyslel. A nejhorší je, že já jsem potom spadnu a budu to řešit znova. Aha, tak tam nejdu. Tam je bombardér. Vezmu to tudy. A už nemám čas určitě. Protože jsem přistál na té duze. To nejde přece. Pěšo. No, vrtulník to ne. Vrtulníky ne. Fuj. Čas jsem zareagoval. On ještě není konec. Jsem viděl rovnou plochu. No, hudá. Jo. Tady se mi to moc nelíbí na téhle straně. Příště budu na druhý. A začínám dole. No, aspoň že tak. Jdu na druhou stranu, tady nebudu. Fuj. No, mám ubohý jeden duch. Co tady s tím mám dělat? Si je tady naházím. A až on tady pojede, tak mu je schodím na hlavu nějak. No, spadlo to. Asi mu to ubralo, to nevím, ale snad jo. Co je? Ježíš, ten blbec zase nalejzal na tu blbou duhu dole. Proč já to? Ne, dobře, žádný schazování. A to neudělám bez toho schazování, má hrozně moc životnosti. To snad povedlo trošku. Se házím tu duhu dolů a on mi na ní naleze. No, nevím, jestli to bude stačit teda. To dělám nějak trapně. To není dobrý. Tři. Rány ještě. Tak na tohle teda opravdu nemám nervy. Tam základní ten mechanismus nalízání na duhu, ovládání toho hráče a všechno. To je prostě blbý. No to prostě dělá to, co já nechci jako hráč. Já nechci nalízat na tu duhu teď. Jenže ono to nemůže rozlišit, kdy já chci a nechci. Takže to udělá a je to. Tak naposled. Potom, nebo teďka ještě jedu na ostro a potom, nebo takhle, teďka už se budu připojovat. Já nevím, kolikrát se můžu připojit. Takže uvidíme. Ale chci se dostat bez připojení aspoň k tomu dalšímu bossovi. No co to zase to najíždění na tu duhu, já nevím. Na těch automatech mi to nepřišlo. Já jsem to taky tak dlouho nehrál, takže jsem nemohl přijít na všechny neduhy hry na automatech. No. No tak uvidíme. Kolo 2.
to prostě není akční hra tohle. Abych čekal, že vyskočím, ve skoku se otočím a hodím duhu sem. No, když to jde, tak co dělá, že to nejde? Nechci. Ten diamant stejně neseberu, takže se pro něj nemusím ani vracet. Musím někde vyzkoušet to, co jsem teďka zkoušel. Ale tady se mi nechce, abych zbytečně zarval. Zkouším až tamhle nahoře. Skočím a otočím. On se otočí, až když začne padat dolů. No, to je stejně s tím, no, to je stejně s tím padáním, nebo chozením do strany ze vzduchu, když skáču nahoru. Když skáču nahoru, tak prostě do stran to vůbec nereaguje. Až když to padá dolů. Takže já chci vyskočit a hned hodit zpátky duhu a nemůžu, dokud letím nahoru. Tak. Tohle by ale měli vyřešit, aby to bylo akční, aby se to dalo pořádně hrát. Taková základní věc. Dvojitá duha. Rychlo boty nemám. Ale zdá se mi, že mi to ty power-upy nebere, když jdu do dalšího světa. To je zase dobrý. Zase jsem skočil málo. Záleží, jak dlouho držím, tak daleko skočím. Nebo vysoko. Zase rodí tenhle ten papouch. No, ježiš, tohle rychle musím zabít. No, tohle. No, já jsem si to vzal. Nevím, proč tam dávají dva, nebo minule tam byly čtyři, ale to byly asi různobarevné. High score. Ale já jsem vzal hnědej. A mám hnědý H. Když vemu něco, nějaký jiný, jestli se mi změní nějaká jiná barva písmene. To mě zajímá. Kolo čtvrtý. Před bosem. Kašlu na něj. To jsem asi neměl dělat. No zase chodí přes tohle, tak tohle nejde. Řekneme si, že nebudete chodit přes plošinky. Bota. A bude klid. No, už jsem myslel, že mě to zabilo. Tak vyskočil divně. No tady bych zase, jo. Jak jsem byl ve vzduchu, tak bych chtěl se otočit ve vzduchu, jak jsem byl na jejich úrovni. A hodit duhu zpátky a zabít ho. Což bych v normální hře udělal, ale tady jsem si vědom toho, co by se stalo, že bych tu duhu nehodil zpátky, jak chci. Protože, pane bože. Protože se to zatáčí, až když to padá dolů. No, ale teďka mám další diamant. A fialový nic není, tak to bude nějaká chyba. Můžu držet. Mám nějaký rychloházeč. Tak. No tak to. Dva životy, což znamená jednou můžu umřít, no. Já si to neberu. A ono mi o to stejně nejde, jo. O body. Takže. Kombat. Tady jsou nejhorší asi tanky, bych řekl. Když jsou tady ty ryby, jo, nebo abych si to měl pořádně prohlídnout, abych zjistil, co to konečně je. Já to tady seberu, ono ho to zabije, že jo. Takže sebral jsem si tady fialový, tamhle hnědý. No, to je škoda. Ono by mi to asi dalo život, si myslím. Co mi to tady může jinýho dát, jo? Nebo ještě nějaký velký body, jo? Třeba milion. No, to asi byl boss. 500 tisíc.
Ale spíš si myslím, že by mi to dalo život. No, tak tady z toho nenalezu. No, proč na to? No, a teď jo. Já snad myslím, že na tom automatu jsem na ty duhy skákat mohl, protože tam jsem je schazoval jenom tím, že jsem dal dolů. To by vyřešilo hromadu věcí. Život mám, jo. Nějaká flaška, jak si to vemu. Tady někdo se naštval, odletěl nahoru. A vůbec mu nevěřím, že tam zůstane. To mě zastřelí, že jo? Má štěstí, že ne. To jsem to zase sebral. Slyšel jsem nějaký zvuky. Tohle zabiju takhle. Radši půjdu sem. Zase to nedělám tak, jak jsem říkal, že to budu dělat. Že to budu kombinovat. Odlezu jenom přes duhy. Tak, skákat musím taky. To dost pomáhá. Tak, v jakým jsem levelu, to tady taky nevidím, aby mě to povzbudilo. Vidím to jenom na přechodný obrazovce. Teď mám pořádnou rychlost, to se mi líbí. Konečně se pořádně pohybuju, sedmej. Jsem to chtěl otočit a zastřelit toho vlevo nejdřív, což mi nebylo dovoleno. No, jsou hvězdy, které by zabily všechno na obraze, ale nikdo tady není, anebo už chcíp. No, musím se otočit složitě, aby se střelil duhu. Ale toho teďka bude stát život. Tak, jestli skočíme, tohle nevyskočím, že jo. Skáču šikmo, protože vlastně než vyskočím, tak jdu. Jinak to šikmo nejde. Ježíši Maria, kam to až vyjel ten pakůň. No, super. Tak jsem tam krásně byl. Jsem zase tady dole, no, teď se nemůžu jít do strany. Tady jsem chtěl jít takhle sem, no, jenže on to prostě nejde, no, přejít ty duhy, abych byl mezi nima. A tam prostě ani na tu plošinku se snad nedá skočit, co tam je. Tak já musím jít takhle. Já můžu jít pozdě. Tak. Uf. Ale žiju, mám 4 diamanty, ani nevím, kde jsem je vzal. Tak. Banány. Já chci další ostrov. A ty tam mají vysoký levely. Všechny jsem vyvraždil. Jo, rybo. Tak, máš to. Nečekal zákeřený útok ze spoda. Tohle si vemu. Málem jsem hlavou se zabil o to. Nevím, jestli to vůbec jde. Dal jsem nějaký power up, ano, trojitej. No, vyskáču ručně, nožně. No, teďka si nahoru k vrtulníku, to se mi vůbec nelíbí, ale mám dlouhý střelivo. No, radši vyskočím, už to tam celý padalo. Boss, jdu k sobě, domů, tak. Tady to nastřílím. Pak když to odpálím, to bude koukat vrtulník. Jsem mohl ještě střílet, on se tam vzal sek, sakra. Oprčic. Už jenom 3 rány. Tak a máš to. Plně jednoduchý. Teď si seberu tady to za 100 litrů. To spadlo přímo na hlavu. Hambáč, pohárek, houba je nahoře, pro tu nejdu. Tak aspoň ty banány, tak. A zase ty monstra. Takže tečka. Doufám, že mi to nebude dělat zase něco, co nechci.
zabít. Půjdete dolů, zabiju. Jo, tady jsou zase tyhle ty blbý beti. Protože oni se hrozně rychle naštvou. Ježíš, tyhle jsou ještě horší. Tomuhle nemůžu věřit, on je schopný vyskočit ještě sem nahoru potom. A už je tam zase. No, radši jsem riskoval propadnutí. A ježíš, tady jsou zase tyhle ty plošinky. A teď se pode mnou objeví ty blbci skákací. Až tam budu padat. A zabijou mě. Tady není nikdy žádná pořádná pevná zem pod nohama. No, dobrý, no. Musím nahoru. A teď tě zabít. Zase na to. On ještě žil. Ježíši Kriste, já žiju taky. No, tak to je zázrak. Je zázrak, že jsem to přežil. A už jsem myslel, že jsem poprvý mrtvej. Pak jsem myslel, že jsou mrtví oni oba. A on byl mrtvej jenom jeden. A pak jsem to ještě přežil, no tak to byl zázrak v přímém přenosu. Tak ještě to tady všechno vyžeru. No, tak to bylo, to jsem se řídil podle toho nedělat blbosti, no. Tak takhle to dopadlo, ale přežil jsem. Tak tady to začíná dobře. Půjdete dolů nebo nepůjdete? Já půjdu nahoru. Tohle je ta opice. Co mě tady minule snímala. Já jdu pryč. Tak. Je sejmutá. Nějaký nápoj. Zabito. Aspoň, že to ničí i střely. Když teprve druhý patro. Ten byl nějaký moc pomalej na to, aby mě zabil. Tyhle už jsou rychlejší. Taky střílej. Zase opice. Mám si pospíchnout si mám. Pospíšit, aha. Mně to přišlo nějaký divný. To není dobrý, to není dobrý. Už je tady voda. Já furt nejsem nikde. Teď jsem risknul skok. No, a dosáhla na mě voda. No tak tohle je asi moje konečná, normálně, oficiálně. Ježíše, kam mě to dali pod... nad toho beta? Vlastně... tak to vůbec nevím, jak jsem dokázal tohleto. A musím jít tudy. Ano. Dobrý. Tak poslední život. Takže k tomu třetímu bossovi se prostě normálně nedostanu. Ještě. Mě se tady zase vzal ty. Mám hodně diamantů. To je výhoda. Sice nevím k čemu. No jak tohle mám zabít, to teda opravdu. Opravdu nevím, jako. Když na těch duhách nesmím skákat, jinak si je schodím pod nohama. A když odlezu od něj dál, tak na něj zase nedošáhnu. Tak to jako opravdu nevím, připojuju se. Ale oni mi zůstali ty diamanty. Ježíš, tak krz tyhle ty duhy nejde. On se změnil ten netopér v tohle. Jak vám tohle to, kdo tohle to vymýšlel? Tam skáčou, jsou na mě naváděcí a já mám ze zdola zabít. To normální. To mi vysvětlete. Jak to mám podle vás udělat? Podle vás vývojářů? Předkem, všichni utekli. Jsem tady. Hurá. No strašný teda. Strašný.
Tak, jaký mi dají banány, jakou barvu? No, docela skoro normální, no. Boty jsem tam nechal dole. A kdybych je tam nenechal, bych možná nežil. Protože se to všechno vyvíjelo jinak. Nevím, co má být tohleto za taktiku. Tady zase něco lítacího, to tady nesmí chybět. No, tamhle ty střílecí. Což mě vždycky způsobí to, že zase spadnu dolů, když na ně vyskočím. Pokud to ještě ke všemu přežiju. No, mám trojáky, to je sice tady, se to zdá výhodný. Ale modrej. Ale už mi chybí jenom jeden. Jeden diamantík. Že to nezjistím. Proč na to nenaleze ten blbec? Super. Já potřebuji honem rychle nahoru. Co mi říkal, že to nestihnu. Tady nemůžu skákat. Tohle mám udělat jak? Asi takhle. Jasně, dejte sem nula plošinek, klidně, to je úplně nejlepší. Hoď! Hurá, žiju. Takže ještě tady není boss, takže ještě mám šanci sebrat ten poslední diamant. Který teda asi neseberu. Bych musel nějak speciálně z někoho vydolovat asi. Level 12, no jasně, hodí mě do levelu a hned na mě letějí dvě příšery. Super, no. To je opravdu velká hratelnost, to bude lidi bavit. No. Nejhorší na tom je, že já se dostanu do stavu. Když jsem na nějakých duhách a nemůžu tam nic dělat, protože nemůžu vyskočit. Jinak bych spadl. Že tam můžu jenom čekat na smrt. A nebo spadnout dolů. Nebo je to nějaká taktika, kterou neznám. To chození po těch duhách, když jde takhle rychle, tak by řešilo dost věcí. No. By řešilo dost věcí, jenže ono to vždycky nefunguje. Tenhle ten šašprlík. Jsem ho dokonce sejmul, nějak haluzují mě, hele, boty. A dobrý, čračí. Zase, když se... Hele, zelený jsem sebral, no ten jsem měl. Zase, když se tam s ním moc srdcám, no teď jsem skočil, že ho zabiju, hele, mě to vyšlo. Dokonce jsem ani nespadl. Ty umři, taky umři, tohle si vemu. Nevemu, to bych toho chtěl moc, proč je tady zhůru nohama ta věc. Jsem došel do nějakého obráceného království, ne? Nebo co? Chci si skrčovat, když to tady ani nejde. Jasně, neviditelný šašprdlíky mi hoďte na hlavu. Nejlepší způsob, jak podpořit hráče v tom, aby to chtěl hrát. No, tak teda nevím. Tak se ani rozkouká, už mu letí smrt vstříc. Tak. Ten tam dole startuje, ale už jsem utek. Tebe zabiju, sem si skočím, vemu si boty aspoň. Boss, hurá, konečně boss. Ten. Wow. Jak to, že mě nezabil? On mě nezabil, já jsem nalez na tu blbou duhu zase a zase jsem se díky ní zabil o něj. Je tohleto normální. Ježiši, já jsem to sestřelil, aha. Teďka na mě šach? Jak je to, jak to? Minule mě nezabil. Co když půjdu na druhou stranu, půjde furt za mnou, anebo půjde normálně po svý cestě? Půjde za mnou.
a zabije mě ještě rychlejš. Jo, tak než na tohle najdu taktiku a než bych ji našel tím normálním hraním, co je normálním hraním od začátku, jsem měl asi jít nahoru do prčic, tak tohle bych neporazil, kdybych se sem dostal na bez připojování. No, možná neporazím ani tak, jo. Super, mám před ním utíkat a ještě mu snímat ty jeho věci, co na mě pouští. Ani nevím, co to je, vypadá to jako netopíři asi, dávalo by to smysl, ale nestíhám si všimnout. Dobrý, no. Tak mi řekněte teda, co tohle to je. Dobrá věc. Dva úplně lehký bosové a teď tohle. Já jsem na to chtěl vylíst, ale místo toho jsem skočil. Smrt. Nebo že bych ho zabil tady rovnou takhle. Ježiši Kriste, já už neumím ani skákat. Game over, no. Já jsem chtěl totiž, jako se mi to stalo úplně poprvé, když jsem u něj byl, jít úplně doleva a jak šel ke mně, tak skočit, že mě nezabil. A pak bych ho jenom ještě dvakrát do něj střelil, což by se mi možná povedlo a bylo by po něm. Jenže já místo toho, abych skočil klávesu, tak jsem chtěl skákat šipkou nahoru. No, takže už se nemůžu připojit a konec, no. Takže to byl Rainbow Islands. Příběh Bubble Bobble 2. Tady nepojede ani žádný demo. Nepojede. Takže musím rozhodně, už dopředu vím, že řeknu, že, nebo že to ohodnotím, takže to není super hra. Vypadá to celý vybledle divně, asi předělávka z automatu nějaká nekvalitní. Jo, Ocean Software, Oceán, no jo, no jak jsem říkal na začátku, dodrželo to svoji tradici, je to špatná hra, podle mě. Vypadá vybledle, jenom v nějakých levelech jsou banány žlutý, jinak jsou prostě hnusný, nějaký zelený, nebo ani zelený nejsou, v dalším levelu jsou zelený, bych ještě bral. No ale prostě ta paleta je prostě hnusná. To je jedna věc. Ale to by nevadilo. Jo. To, že je ošklivá paleta barev, v pohodě. To, co je na tom úplně to nejhorší, není ani tenhle poslední, tenhle ten, kolikátý, třetí boss, no? Třetí boss, ne. Začnu teda od toho bose. Ten boss je blbej v tom kvůli tomu, že první boss úplně jednoduchý, druhý boss taky úplně jednoduchý. A třetího bose jsem nezabil ani s několika připojením. A teď, když si to představím, že bych to měl hrát zase teďka úplně znova celý a zase jsem tam pětkrát nebo kolikrát připojit a zjistit, jak na něj teda. A mně přišlo, že na něj nějak pořádně nejde. Asi tam bude taktika, já nevím. To se těžko řekne, protože u normální hry bych řekl, že na něj bude nějaký způsob, jak se má zabít. Ale u takovýhle hry si člověk nemůže být jistý ničím a klidně tam žádná taktika není a musí se zabít tak, jak jsem to dělal teďka já, že prostě co nejrychleji ho ustřílet. Pak nějakým, já nevím, jakým způsobem se mu vyhnout a dodělat ho, nebo já nevím prostě, nebo na něj rychle ho, na něj třikrát střelit, nebo kolikrát, a schodit na něj nějaký duhy a tím ho hnedka odprásknout. Jinak já nevím, co tam. Že on je naváděcí na mě, ještě po mně střílí ty netopejry. A když mě střelí dozad, tak co já mám dělat? Otočit se a sejmout je a pak do mě narazí. A když utíkám, tak mě sejmou buď ty netopíři, pokud jsem tam předtím nějak skákal, nebo se jim vyhnu a sejme mě von. Takže tohle. Ale řekněme, že je to jenom nějaký blbý boss, který jde zabít nějakou speciální taktikou, kterou já neumím. Takže dobrý. Ale co je na tom nejhorší? Je to ovládání. Tam jdou prostě různé herní mechaniky, a nemám tohle slovo rád, herní mechaniky, proti sobě. Protože já tam vytvářím duhu. Když na ní skočím, tak ji schodím dolů. Takže si ji urvu pod nohama.
a já si ji nechci rvát pod nohama, protože na ní stojím. Pak budu zase kdo ví kam padat. Takže radši nesmím skákat, což se mi stane osudným. Druhá věc je, že já na tu duhu automaticky nalezu. Já jenom udělám krok na začátek té duhy a on automaticky ten panáček udělá pár kroků nahoru a na ten prostředek duhy si stoupne. A na tom prostředku duhy mám milimetr, kam můžu ještě popojit buď dopředu, anebo dozadu, abych se otočil. A když udělám 2 mm krok, tak už zase on sťape dolů úplně z té duhy. Což znamená, že když se člověk vyleze na tu duhu a chce se otočit, tak většinou z ní zase sleze, místo aby se jenom otočil a šel dál. Kolikrát ty duhy na sebe nevím, proč nenavazujou. Někdy stačilo jenom držet házení duh a držet do strany a on házel a šel furt šikmo nahoru. A za chvíli to přestalo fungovat a už to nešlo. Už jsem to nemohl navázat. Tak nevím. A úplně nejhorší je to ovládání té postavy, protože skákání tam není propracovaný. Nebo je, nevím jestli zabagovaný, ale prostě hrozně se tam skáče blbě. Když jdu do strany a skočím, tak skočím normálně šikmo, jak bych to čekal a šikmo i padám, pokud držím, pokud pustím, padám rovně dolů. To je úplně všechno v pohodě. Horší je, že když neskočím a padám, tak padám trapně pomalinku a jak je zpomalený to padání, jak je zpomalený i chod do stran. A když vidím, že tamhle nějaká plošinka, kam bych chtěl, tak se tam chci dostat, ale v životě se tam nedostanu. Takže spadnu ještě níž, než bych normálně spadl většinou. A druhá hrozná věc je, že když skáču jenom, začnu skákáním, nikam nejdu, stojím na místě a skočím, tak během toho, co letím nahoru, tak nemůžu dát do strany. Respektive můžu dát do strany, ale nic se nestane. On letí furt jenom nahoru. Až teprve, když začne padat dolů, tak teprve to zareaguje a padá to šikmo tam, kam já celou dobu dávám. Což je strašný. A vadí to hlavně v tom případě, že on se ani neotočí. Takže já vyskočím a tady je nepřítel. A já chci vyskočit třeba takhle šikmo, protože tady tam chci pak někam dopadnout na nějakou plošinku. Ale ve vzduchu bych se chtěl otočit, trefit ho a pak zase pokračovat dál. A to nejde. Protože já skočím a jak letím nahoru, tak furt střílim do té špatné strany. Dokud nezačnu padat, jenže to už je pozdě. A načasovat si to tak správně. Často člověk skáče a během toho, co letí nahoru, tak se chce otočit a někam něco trefit. To tady nejde. A to hrozně tu hru zhoršuje, to ovládání. Protože člověk předpokládá, že to funguje a pak to chce udělat a ono se to nestane. A ještě mu to díky tomu často sebere život. No. Takže tohleto ovládání je na tom úplně to nejhorší. Přitom to vypadá jako, že se to dá normálně hrát, normálně chodím, skáču, střílím si tam duhy, v pohodička, no, ale když to člověk zahraje víc, tak zjistí, že tyhle ty maličkosti, které se berou jako samozřejmost, to strašně kazejí. Jinak ta hra tam má hromadu bonusů, který se ale nedají pořádně vyžírat, protože já ani nevím, kolik mám času na ten level. Nikde tam není ukazatel žádného času, co mi ještě zbývá. Abych si řekl, jo, mám ještě, já nevím, 20 sekund, tak si tady můžu něco vyžírat, sbírat tam ty diamanty, za který nevím, co dostanu, protože jsem to nedokázal, jich strašně moc. A po bossovi se vždycky resetnou. A nebo tam sbírat další ty bonusy, které se často objeví, až když tam spadnu po druhý, nebo tam schodím duhy, anebo se tam vrátím, že jo, vylezu o kousek vejš, ono se to objeví dole, nebo to musím vystřelit z něčeho. Třeba i z prostředí, jenom hodit duhu někam, kde nic není a ono se tam náhodou něco objeví. A má to různý rozsah těch bodů, že to má třeba pivo za 500 nebo za 4000. Takže tohle všechno by tam šlo vyžírat. Ono by se to šlo i naučit, jako kde v tom časovém úseku, kam vlastně mám jít, kde se to vyplatí, kde mám co udělat, aby se co objevilo, co bych sebral za nejvíc bodů. To by se určitě šlo naučit. Ale ten čas by tam aspoň mohl být zobrazený, abych viděl, jestli na to mám čas to ještě dělat. Protože když spadnu přes půl levelu zpátky, tak už asi čas nemám, ale když spadnu o kousek, nebo dvakrát se mi nepovede někam vylíst, tak sakra, mám na to čas, nemám na to čas, musím spěchat, nemusím, no, nevím. Proč tam není čas? Potom ty bonusy, co se mi tam objevujou, respektive nějaký power-upy,
co sbírám, jako boty a různé lahvičky, které, nevím, jestli mi vlastně, ty lahvičky mi možná dávají jenom duhy, ale to nevím. Takže ty se tam objeví někde náhodně a strašně rychle zmizí, takže pokud je chci, tak musím honem rychle tam všeho nechat a jít za tím. Tak taky by se tam mohlo udržet trošku díl, nebo to tam být na pořád, když už tam je ten čas, že jo. Tak kolikrát, když se něco objeví třeba v dolní části obrazovky, tak i když bych měl čas, jako že by to nezmizelo, že bych to dokázal sebrat, tak to tam nechám být, protože spěchám nahoru a ani nevím, jestli spěchám oprávněně. Možná mám času dost. Jo? No a pak, když dojde ten čas, tak ze spoda se začne zvedat hladina vody, která je taky nějaká celá úplně divná. Protože já do ní můžu někdy spadnout. Ani se krz ní nevidím, takže nevím, kde jsem vlastně. A jindy zase jsem se zabil, ale možná jsem se zabil jenom proto, že tam byl nějaký nepřítel a přes tu vodu nebyl vidět. Jo? Takže nevím vlastně, jak ta voda funguje. Prostě když už stoupá nahoru, tak já se potom nevidím. A buď mě to zabije ta hladina na mě nezabije. No. Tak já nevím, proč jsem potom umřel, když ta hladina byla ještě někde v prostředku. No. A je to prostě divný. A hlavně krz to není vidět, takže když mě to ještě nezabije, já tam dole pod hladinou někde chodím a nevidím se, tak čemu to je? Tak ta hladina by měla být buď smrtelná, anebo nějaká průhledná, abych se ještě viděl, měl šanci vyskákat nahoru. No, takže co tady vidíme? Vyrobili to 1988 někde, asi na automaty. A Ocean to předělal 91. No, na rok 91 to teda rozhodně nevypadá. Podle mě je to odfláknutá předělávka, což je škoda. A jsem zvědavý na to, až si někdy za asi tak 15 let vylosuju hru na hrací automaty Rainbow Islands, abych to mohl porovnat potom. Jestli tam to ovládání bude mnohem lepší. A myslím si, že musí být, protože já jsem to tam vždycky teda moc nehrál, ale tak, no zase, jak říkám, na tyhle problémy člověk nepřijde hned. Ze začátku to vypadá jako normální ovládání, ale pak zjistí, že nemůže tohle, tamhle to dělá blbosti, leze mu to samo na duhu, když nechce a podobně. To lezení na duhu taky. No. Kolikrát mě to zabilo, protože někdo, nějaký nepřítel je u mě, já jsem tady, tady mám duhu a chci jenom popolíst, třeba nalíst na tu duhu, nebo na ní ani vůbec nechci líst, já ji třeba nevidím, jo, protože ji všude házím, beru ji jako pozadí, chci jenom popojit trošku blíž. A jelikož udělám krok na tu duhu a on udělá ťap, ťap, ťap a vleze do něj a chcípne. No. Takže moje hodnocení bude průměr, protože samozřejmě je to nějaká hratelná hra a i s těma chybama aspoň ty dva bossové byly v pohodě. To se mi líbilo, že nebyly přesně takový jako ten boss ve třetím. Že šli v pohodě zabít. Na toho prvního jsem našel nějakou taktiku úplně omylem, což mě možná zachránilo. Kdybych tam běhal, tak by to asi nedopadlo dobře. Kdybych nalejzal furt na ty duhy, takže to by bylo asi horší. Takže to mě možná zachránilo. V tom druhém levelu, v druhém světě, tam byl v pohodě ten boss. No ten třetí je vražednej. I když může být úplně jednoduchý, jenom nevím, jak na něj. No. No ale jak říkám, takže tuhle hru nedoporučuju. Odpad to určitě není. Je to, dá se to hrát, ale s hrozně zbytečnýma chybama. No to stačilo, aby si to někdo normální zahrál. A řekl, já když vyskočím, tak nemůžu jít do strany. To prostě ani otočit se nemůžu, to nejde. Ne, je jim to jedno. Prostě to předělali, vydali, nazdar a hotovo. Bohužel. Takže já to vypínám. Zapínám si losování. Nezapínám si losování, nejdřív si to tady vyhledám. Rain. No, říkám. Tady. Odmazávám. Tak. A vezmeme si. Já bych měl to ještě tady. Já, protože já mám tu kameru takhle posunutou.
teď je to lepší. Tak. Vezmu si platformy, vylosuju. Z čeho budu hrát příště? Takže uvidíme. Ze SNESu. To už bude lepší grafika snad. A jakou hru? Takže, co to bude? Ajajajaj. Yikyo Oshaberi Parodius. To zní jako letadlovka. Parodius, to je nějaká letadlovka. Uvidíme. A ještě dva náhradníky. A Parodius je docela dobrá, bych řekl. Steel Talons. Tak to vůbec nevím, ale taky mi to zní jako nějaká letadlovka. A do třetice... Bravel Brothers. To mi taky něco říká. Ale jenom protože jsem to někdy... asi hrál. Nevím. No, každopádně tohle bude určitě letadlovka. Jestli ty dvě první slova neznamenají něco jiného. Jinak se můžete podívat na můj web, seznam videí, je tam Patreon. Můžete mě podpořit na Patreonu, kdybyste chtěli nějakou konkrétní hru, díky tomu získáte tu odměnu. Můžete si říct, chci, aby si zahrál tohle a bude. No a já dneska končím.